Jaro je symbolem nových začátků, očekávání událostí celého nadcházejícího roku a také je synonymem nových zážitků, setkávání a radosti ve společnosti dětí i dospělých. Nový a slavnostní začátek prožili v prosluněném jarním dni občané města Kravaře na Opavsku. 4. duben 2016, věřím, že se pozitivně a radostně zapíše do historie naší kravařské školy. V tomto dynamickém a kulturním městě se slavnostně otevřel multifunkční sportovní areál. Zřízení sportovního areálu byl projekt dlouhodobý. Trnitá byla i cesta ohledně získání dotací, zpracování dokumentace, samotné provedení stavebních prací a tak dále. Není to záležitost krátkodoba tady budování tohoto krásného hřiště a sportoviště u základní školy v Kravaři. Když si vzpomenu několik let zpátky, když jsem ještě starostoval, tak jsme se tady touto problematikou zabývali několikrát. Bohužel v té době nešlo dosáhnout na dotace a já jsem nesmírně rád, že se to dotáhlo tady do takovéto krásné podoby v této chvíli, protože přece jenom nám byly poskytnuty dotace a dotace nám byla poskytnuta v ZROP Moravskoslezsko, byla poskytnuta výborem regionální rady za 5 minut 12. Dá se říct, že 5 minut po 12. protože jsme čerpali ze zbytkových prostředků, z prostředků, které byly prakticky zůstatkové a byl to poslední projekt, který byl podpořen. Ta dotace byla ve 100%. Já chci poděkovat všem, kteří na tom pracovali, kteří se snažili tuto problematiku dotáhnout do konce, protože to nebylo jednoduché tak narychlo, jak říkala paní starostka, všechno zpracovat, postavit a teď jsme šli do rizika, zdali bude ta dotace, či nebude. Takže dotace je, celá akce je přibližně za 10 milionů korun, včetně DPH. My jsme dostali 100% všech uznatelných nákladů, což je 9,5 milionů korun a opravdu smekám před všema za tu rychlost, za to, co všechno se tady dokázalo udělat. Vidíme, že i tráva se nám zelená, je tady duben. Já si myslím, že teď jenom se to už bude týkat té údržby a toho, ať opravdu je toto hřiště využíváno pro takové účely, jak má být. Slavnostního zahájení provozu sportovního areálu se ujalo mládí, konkrétně mažoretky ve slušivých modrobílých kostýmech. Děvčátka, ačkoliv velmi mladá, všem předvedla, jak bravurně ovládají tuto náročnou disciplínu. Za zvuku rytmické hudby a za hlasitého potlesku diváků zacvičili malé mažoretky na jedničku.
Poté se představili i mažoretky starší. Běžeckou dráhu vyměnili za travnatou plochu a zelená barva trávy báječně ladila s černozelenými kostýmy. Starší i mladší mažoretky reprezentovali takto centrum volného času. Aktivity sportovní poté vystřídal pěvecký žánr a prostory sportoviště naplnili písně v anglickém jazyce, doplněné o zajímavou pohybovou prezentaci. A opět sport. Přítomným hostům i občanům se představili žáci v červených tričkách a šedočerných kalhotách se svým sportovním náčiním a hlavně s úsměvy na rtech a rytmickým hudebním doprovodem. Ředitel základní školy poděkoval všem, kteří se jakkoliv podíleli na vybudování areálu, aby jej mohli využívat všichni, kteří vědí, že pohyb jako takový je součástí života každého člověka a zejména dětí. Děkujeme moc, podařilo se krásné hřiště, máme z něho obrovskou radost. Samozřejmě chceme, ať slouží všem, komu má sloužit, především dětem základní školy, ale i všem občanům Kravař. Slova se poté ujala starostka Kravař. Přivítala všechny občany a také starosty okolních obcí, kteří přišli svou účastí vyjádřit podporu tomuto projektu. Samozřejmě dovolte mi, abych přivítala také starosty z okolních obcí, kteří nás přišli podpořit a podívat se na to naše krásné hřiště. Mezi zúčastněnými byl i poslanec pan Pavera a také otec Daniel. Dalším hostem byl i stavbyvedoucí stavební společnosti, která sportoviště vybudovala. Trojice těch nejpovolanějších, předseda sdružení obcí Hlučínska pan Pavera, starostka města Kravaře a ředitel základní školy, uchopili do rukou nůžky a společně za hlasitého odpočítávání občanů, dětí i všech hostů najednou přestřihli slavnostní pásku v barvách symbolizující Českou republiku. Takže můžeme odpočítávat, všichni můžeme, protože je to skutečně historický okamžik. 3, 2, 1, pojď! A potlesk, velikánský potlesk! Starostka poté popřála všem krásný nejen sportovní den. Mám obrovskou radost, protože si myslím, že si to ty děti tady u základní školy v Kravařích zasloužili. Hřiště bylo opravdu hodně zastaralé a jak se říká, podařil se nám takový husarský kousek, takže projektová dokumentace byla nachystaná a vlastně využili jsme té příležitosti, vytáhli jsme ji ze šuplíku a myslím si, že je to moc fajn a doufám, že bude hřiště velmi dobře využívané a myslím si, že už využívané je a děti mají obrovskou radost. Otec Daniel přítomným promluvil a slavnostně požehnal sportovnímu areálu a všem, kteří jej budou využívat a trávit zde svůj volný čas. Požehnej toto hřiště, ať slouží k využívání volného času. Pro duševní uvolnění a upevnění zdraví duše i těla a všichni, kdo se budou přicházet a zde nacházejí radost a chválí tě za prožité chvíle. Kravaře jsou známé tím, že podporují sport a je fajn, že v areálu základní školy se jim podařilo vybudovat takový hezký areál s atletickým oválem, fotbalovým hřištěm, volejbalovým hřištěm. Moc jim k tomu gratuluji a samozřejmě přeji dětem i občanům Kravař, aby si tady tohoto areálu užívali pro rozvoj svých fyzických schopností a také i pro smysluplné trávení volného času. Sportoviště pak opět patřilo spojení rytmické hudby, pohybu a náročnosti. Choreografií. To vše předvedly tzv. Roztleskávačky s nezbytnými dvoubarevnými pompomy. Svou premiéru poté zažil sportovní areál při lehké atletice. Do startovních bloků zaklekli starší žákyně a vyzkoušeli kvalitu povrchu při štafetovém běhu. Stejnou disciplínu absolvovali za hlasitého povzbuzování i chlapci. Thank you.
Nové sportovní plochy si hned vyzkoušeli také mladí fotbalisté. Probíhá první zápas, velké derby mezi Koutama a Kravařama, kdy žáci pátých tříd obou škol si to spolu rozdávají. Je to nádherné, už jsme viděli štafetový běh, děcka si ten areál užívají a věřím, že jim bude k radosti posilení těla i ducha. Přeji, aby toto zase posunulo Kravaře a kravařské občany o něco dál. Věřím, že ho bude využívat nejen škola, ale i veřejnost a že skutečně zase to povznese jakousi fyzickou a i psychickou odolnost tady těch lidí. Ale toto si opravdu tato škola zaslouží a já jim blahopřeju mladým, protože opravdu mají se na co těšit a doufám, že si toho budou vážit a budou si to užívat. Jsme se teďkom tady s kolegama bavili, že bychom si mohli tu štafetu 4x60 taky zaběhnout za jednotlivé obce a trošku takový ten zdravý rivalismus projevit i tady na sportovním hřišti v Kravařích. Takže věřím tomu, že jednou toho dosáhneme a poměříme síly i tady na kravařském hřišti třeba. Já myslím, že patří dík velkým městu, paní starostce, že tohle dokázali a tímhle dětem, všichni, kdo na tom se podíleli, velký dík, že ty děti mají kde si zajít nasportovat, klobouk dolů před nima. Volejbalové hřiště po malém občerstvení patřilo pracovníkům městského úřadu a pedagogům základní školy při přátelském zápase. Chystáme se i na exibiční zápas dvou all-star týmů mezi učiteli pedagogy základní školy Kravaře a mezi městem Kravaře. Takže doufám, že s mírným dopingem podáme optimální výkon a že všechno dobře dopadne a ve zdraví to přežijeme. Já si myslím, že kvalita práce byla dodržena. Vidíme, že to je všechno ve výborné kondici, tak jako my, tak jako žáci. A opravdu, ať se tady daří, ať konečně ti žáci mají kulturu tady toho sportování na úrovni, protože si to zaslouží. Již nyní plánuje město zajímavé akce, které se uskuteční právě zde. Určitě se plánuje spousta různých akcí, jako první už chystáme olympiádu, kdy se sjíždějí družební obce, ale samozřejmě hřiště se bude dát využít jakkoliv. Já se dneska těším na ten volejbal.